pořad Aléta běží z prosince roku 1989, ve kterém vystupoval Jaroslav Foglar. Věčně mladý Jaroslav Foglar, takový je titulek pořadu, který si teď po 20 letech můžete poslechnout. A léta běží. Že to nevzvách a život kolem sníh jen dole v tmách kol ohně slyšet smích tam srdce všem jen spokojeně zapuší z písniček známý vše jistě. Sir Edmund Hillary, první přemožitel nejvyšší hory světa, si sebou na svou cestu do Velehor vzal jedinou knihu – Bibli. Podobnou Biblií pro celé generace na cestu z dětství do dospělosti byla knížka spisovatele Jaroslava Foglara Hoši od Bobří řeky. V této knize pro ně objevil velkou pravdu, že dobrodružství lze prožít nejen v exotických krajinách hrdinů Majovek a Verneovek, ale i u nás doma. Že každý z nás může být hrdinou, když bude denně stát na straně dobra, pravdy, ušlechtilosti a opravdového přátelství. Dovolte mi proto, abych se s vámi podělil o několik vzpomínek autora Hochů od Bobří řeky i dalších nezapomenutelných knížek spisovatele Jaroslava Foglara, které jsem zaznamenal při oslavě jeho 80. narozenin. Já jsem se narodil v Praze, v Podskalí 6. července 1907. A pak jsme se s maminkou i s tatínkem odstěhovali do Předlic u Ústí nad Labem, dneska už je to spojený tam, ty Předlice s Ústím. A pak se tatínek roznemohl, dostal nějakou srdeční nemoc a jel se s náma léčit do Poděbrad, kde umřel asi roku 1911 nebo 1912, nevím přesně teď z paměti. No. A z těch Poděbrad jsme se stěhovali zpátky do Prahy a pak už jsme prostě vegetovali no v Praze a už jsme nikdy z té Prahy nevytáhli paty. Já jsem chodil do školy v Nuselském údolí napřed do první třídy, pak jsme se přestěhovali na ty Vinohrady, kde jsem chodil na náměstí Míru, tenkrát se říkal na Purkyňově náměstí do školy. Pak jsem přešel do Moravské ulice, kde byl pan učitel Stuna, náš třídní, a pan učitel Synek mě tenkrát vyznamenal před celou třídou, že řeknul, že jestli se bude o někom z té třídy někde pěkně mluvit, takže to bude o mně, že o mně se uslyší a o někom jiným. No, trošku se zmýlil v tom směru, že se mnou tam v té třídě byl ještě Jenda Stalich, který pak byl vynikající kameraman, natáčel, dříve jako od malíku chodil do pivovarské zahrady nad vodárnou, tam pomáhal lidem při natáčení tím, že jim chodil pro pivo a tak, no a pak mu nechali, aby nosil taky ty káble a tak, a pak nakonec se s ním udělal významný kameraman, takže jsme byli vlastně dva, o kterých tak bylo slyšet, no. Moje nálady, takový stínadelsko-rychlošípovský, ty vlastně už začínaly u mě v dávných letech, když jsem byl ještě chlapcem, tak jsem se pouštěl vždycky z těch vinohradských výšin dolů na Staré Město, které bylo pro mě takovou záhadnou, takovým záhadným územím, neprobádaným. Tam jsem se dostával do konfliktu s různýma partama chlapců, víceméně spíš nepřátelský než přátelský. Prolízal jsem tam všechny dvorky, dvorečky a průchody hlavně. Chtěl jsem si udělat takovou celou mapu toho a vždycky nejvíc mě inspiroval soumrak. Vždycky, když tam najednou se začaly rozsvěcovat ty lampy, ty, které byly ještě plynový a takový muži s takovým tákem každou tu lampu zvlášť rozsvícovali, to bylo na kohoutek, on tam zaháknul tím hákem kohoutek a ta lampa se sama rozsvítila.
A ještě nahoře bylo nebe, který bylo ještě růžovo-červený od západu slunce, ale dole v těch hlubinách, těch uliček a průchodů, tam už bylo tma. Z krámu se vylejvalo světlo z plynových lamp, z výkladů a tím pádem samozřejmě ten soumrak se tam přibližoval víc než na volném prostranství. Lidi chodili z práce, mezi tím se zase ty kluci honili po těch různých místech a jsem tam bloumal, tak to samo už o sobě ve mně takové ty stínadelské nálady prostě jak si probouzelo, ani bych věděl, že jednou to použiju, řekněme, v nějakých knížkách. Pak byl taky velice tehdy populární akademický malíř, jmenoval se Jaroslav Šetelík. Ten maloval Prahu, a speciálně starou Prahu. A zase maloval zákoutí a takový dvorečky z nadhledů, z různých pavlatí, z balkónu dolů byly vidět nádvoříčka a tak. To mě úplně okouzlovalo. A já jsem těch pohledů měl možnost vidět několik stovek různých od něho. A já jsem ty pohledy bral sebou, ty jsem se vydával do ty Prahy a hledal jsem ty místa, kde to on asi maloval všechno. Tak to už ve mně probouzely tyhle ty věci, probouzely prostě takovéto nálady. Pak mě ještě inspirovala hudba. Já jsem měl maminku, která hrála krásně na piano, nebo na pianino, ale sama pianino tehdy ještě neměla, tak jsme chodili k nějaký paní Březinový, ta byla asi o 4 bloky nad náma v té Korunicích, kde bydlela, tak tam jsme šli tak jednou za 14 dní na takový večer, tam se shromáždilo takových několik lidí, páni i dámy a maminka jim tam přehrávala a samozřejmě hrála jim klasickou muziku. Hrála jim Myslivečka, Mozarta, prostě, no, klasiku. A Beethoven. A já jsem to vnímal tak nějak, protože se mi to strašně líbilo. Tak vidím to dneska, jak tam je to pianino. Tam byly dvě svíčky, ty svítily jenom, jinak bylo v tom pokoje tma, takový příšeří. Nahoře nad tím pianem, tam byl obraz, taková výheň kovářská, tam kovář tkoval nějaký železo rozžavený a byl ozářený tím, tou výhní z toho ohniště prostě. Tak to všechno tak na mě strašně působilo, vlastně i ta muzika, i to příšeří, to pokoje, i ten obraz, takže jsem si zvyk na takovouhle hudbu, která mě prostě se strašně pak líbila a už jsem od ní neustoupil nikdy. Protože jsem byl dítě z Prahy a z města, tak jsem měl takovou touhu pořád jít někam ven, a my jsme chodili třeba na šance, na Vyšehradské šance, jsme chodili a tam jsme taky měli takový krásný dolíky, dneska jsou tam nějaký parky z toho udělaný, tenkrát tam byly takový travnatý, takový prostě dolíky z toho, taky pak vznikl ten červený dolík, který jsem popsal v té knize Husí od Bobří řeky, to bylo v obrácení k západu, směrem tam, jak bych to řekl, no tak směrem k Hradčanům, jako tam byly západy, slunce krásný a to tam všechno tonulo v červený barvě, no. Tak tomu jsem říkal červený dolík a pak jsem to umístil taky do ty knížky Husí od Bobří řeky, no. A taky se divili, že v mých, řekněme, takových náladových líčení, že píšu o měsíci pořád a proč jako zrovna měsíc, tak měsíc mě učarovával takovým tím svým kouzelným svitem. Já jsem třeba, když byly úplňkový noci, tak já jsem byl doma sám v kuchyni, maminka spala se starším bráchou v pokoji, já měl kanape v kuchyni a já jsem v noci prostě z ty postele vstál z toho kanape a šel jsem se koukat k oknu na ty střechy a stříčky toho dvora, jak se to lesklo v tom bílém měsíčním jasu. Dokonce jsem napsal báseň asi o třech slokách na bílé měsíční noci. Tu báseň mě otiskl jako malýmu klukovi v Národní politice, což byl jako můj první literární úspěch.
A to mi bylo asi na 12 nebo 13 roků. A já jsem se to tam styděl poslat, aby nepoznali, že jsem kluk, tak jsem tu báseň dal přepsat svýmu bráchovi, který byl o 3 roky starší a on měl takovou krásně vypsanou ruku, a takže to byl dojem, že to píše člověk dospělej. Jo. Tak oni to tam vzali a to, tak to bylo moje první, co jsem tak prostě dokázal. No. A ta knížka Hoští od Bobří řeky, ta prakticky vznikala z toho života v tom oddíle, a z toho sdružení, který bylo z půlky sdružením soukromým a z půlky ten oddíl vlastně, to je tak dost jako propleteno vzájemně, no. Proto taky ten oddíl do dneska nese název Hoští od Bobří řeky, je to turistický oddíl, tělovýchovné jednoty Praga a má název Hoští od Bobří řeky. Dneska tím oddílem už prošlo asi na 700 lidí, co od těch dávných dob, kdy jsme to tam začali prostě. To bylo roku 1925, tak od té doby tím oddílem prošlo na 700 lidí a táboříme vlastně prakticky každoročně. Ten oddíl je mimořádně, by se řekl, takový mimořádný útvar. Je to nejstarší útvar československé mládeže vůbec, protože prakticky vznikl roku 1913 a založil ho nějaký Vašek Jelen a u něho pak jeho spolužák Jan, vlastně Josef Charvat, to je ten internista slavný, no tak ten jako vysokoškolá tenkrát dělal ten oddíl. No, samozřejmě ještě se k nám hlásil řady let, pak přišla okupace, já jsem se k němu nehlásil, speciálně abych neupozornil, že jsme vlastně z jedné organizace, která tehdy nebyla žádoucí, no a pak jsme to, ty kontakty spolu ztratili, což byla škoda. No a ten oddíl prostě trval s různými výkyvy, ale nikdy ani jednu neděli neskončil svůj čas, ani nepřerušil, což je unikátní případ, že by oddíl jako takový, že by se táhnul už skoro 60 let prakticky, možná, že ještě díl, tedy se to dá spočítat, že? S oddílem toho Jaroslav Fogler zažil mnoho. Starostí, radostí, zklamání, veselých i smutných příhod, výprav, akcí i táborů. Od roku 1925 do dnes. A ty nejslavnější? Na Zelené říčce, ve Sluneční zátoce, v Jezerní kotlině a v roce 1938 na tehdejší Podkarpatské Rusy. Dnes vidím, co to bylo vlastně za odvahu, když jsme o té zemi nic nevěděli. Kdo si mě tenkrát poradil, abych se zeptal na tamní poměry spisovatele Ivana Olbrachta. Ten každý den vysedával dopoledne ve vinárně u šutérů v Palackého ulici. Přišel jsem tam za ním a on mě na mou otázku, kdybychom se měli v té Rusi utáborit, velkory se řekl, kdekoliv, tam je všude pěkně, což sice dobře znělo, ale pro mě to bylo málo. No nic naplat, tak jsem se tam rozjel s oddílem 40 chlapců jen tak. Hlavně ze začátku to bylo dost děsný a čekali nás většinou samé nesnáze. Byl to zapomenutý kraj s nádhernou přírodou, kde sice kůň stál pouze 100 korun, kde ale jinak nebylo nic. Také jsme se v Koločavě seznámili s otcem Nikoly Šuhaje, který se k nám zprvu tvářil nedůvěřivě, ale potom už to bylo lepší a dokonce se nám podepsal 3 křížky do kroniky. Bylo to v 35. roce, když jsme se s oddílem ocitli bez klubovny. Já přišel na takový asi ne dost dobře promyšlený nápad koupit loď. Dal jsem do toho všechny svoje peníze, časem si vypučil a původně nákladní parník, který půl dříve z Děčína do Hamburku, byl můj. V Praze jsem dal z lodi vymontovat parní stroje. Autogenem jsme do boku vyřízli okna a vnitřek jsme pobyli palubkama. Byl k tomu i obrovský záchranný člun, kterým jsme pak podnikali dramatické plavby na čertovku. Jenže parník měřil 63 metry a bylo s ním pořád plno starostí.
horem i dolem do něho zatékalo a zkrátka jsme nestačili na jeho údržbu. A tak ač nerád, musel jsem ho později prodat do šrotu. Předtím tato loď byla svědkem vzácné návštěvy. Byl jim americký spisovatel a zálesák Ernst Thompson Seton. Nevím, co na něho tak kladně zapůsobilo. Snad naše indiánsky vyzdobená klubovna. Prostě ačkoliv se prý údajně, zásadně nikomu nepodpisovala, nám se podepsal na pamětní list. Jinak to byl ale velice zajímavý člověk. Skoro podivý na tehdejší dobu. Nosil dlouhé vlasy, což tenkrát bylo dosti unikátní. Když přišli Němci, tak jsme možná tušili, jací jsou. Ale co ve skutečnosti dovedou, to jsme nikdo nevěděli. To určité podcenění Němců stálo životy spoustu lidí. Otakar Batlička, který s námi spolupracoval v Mladém hlasateli, hned na začátku okupace vstoupil s doktorem Hrubanem do odbojové skupiny Obrana národa. Já jsem jim dodával zprávy o situaci v mládežnickém hnutí. Naštěstí jsem zůstal neprozrazen. Okolností, kdy nás Němci mohli chytit a popravit, bylo víc. Například v době staného práva jsme se společně se staršími hochy vypravili pro naše věci, hlavně pro cenné kroniky, dokumenty a podobně, do gestapem zapečetěné klubovny, kterou jsme měli ve věži na Smíchovské straně Jiráskova mostu. Byla naprostá tma a já horkou vodou z termosky začal odlepovat ty pásy s hákovým křížem. Chlapci hlídali a já stoupal po schodech nahoru. Tam byla druhá pečeť. Pak jsem začal všechny věci cpát do pytlů a jak tak scházím po schodech, najednou se ozval strašlivý ryk. No já myslel, že umřu hrůzou. Kapal ze mě pot, jako by mě někdo polil. Pak se ukázalo, že to byli naši kluci, kteří na mě křičeli: Jestřábe, ty děláš takový rámus, že tě musí všichni slyšet. Bylo smluveno, že nikdo o tom nebude nikdy mluvit, ale stejně na ty věci, co jsme si rozdělili, jsem nemohl do konce války ani pohlédnout. Těch válečných příhod bylo moc a tak snad, když to bude někoho zajímat, třeba to někdy napíšu. Po válce, když jsme pořádně opět svobodně vydechli, jsem zase začal psát knížky pro Mladou frontu, časopis Vpřed a jeho čtenářské kluby. Zkrátka spoustu radostné práce. A potom nedobrou zásluhou několika mých nepřátel a závistivců, především mezi literárními kritiky a kolegy, z nich mnozí by si asi jinak, jak se říká, ani neškrtli, tak 17 let nic. Dál jsem vedl o dímovech mládeže. Potom jsem byl přijat do Svazu československých spisovatelů. A to byl zásadní obrat. Redaktoři ze všech možných nakladatelství si u mě podávali kliku, vše vycházelo v enormních nákladech a tenkrát by mě vytiskli všechno, snad i telefonní seznam, kdybych jim ho dal pod svým jménem. Bohužel i tato skutečnost byla zase vodou na mlýn všem těm závistivcům a kritikům, kteří opět neposlali, jak se říká, k ledu. A tu se objevilo několik knížek jiných autorů, kteří doslova vytvářeli kopie mých nápadů. V jednom časopisu jsem se musel už i ohradit. Naštěstí tato doba je pryč, pár věcí mám hotových, na něčem pracuji, zkrátka námětů a touhy psát je dost. Víte, já si pokládám za velikou čest vlastně, že se mi podařilo získat takový zájem o mou tvorbu. Mě těší a povzbuzuje ta spousta krásných dopisů, návštěv dětí, studentů, vysokoškoláků i dospělých. Přeji mě hlavně sílu a vytrvalost.
to jsou takové projevy upřímnosti a přátelství, že ani tolik nelituju, že jsem v práci pro oddíl a vůbec pro mládež vlastně utratil více než podstatnou část svého života. A až na to, že jsem se ze začátku ani nestačil oženit a založit rodinu a prostě všechno udělat nějak jinak, tak si zase na druhou stranu říkám, že bych třeba nenapsal, nestvořil a do života nevyvolal všechny ty rychlé šípy a bratrstvo kočičí pracky a ježka v kleci a lovy bobříků, spousty her a tábornických nápadů. Prostě stále se něco dělo a vymýšlelo a já jen mohu teď rekapitulovat nebo hodnotit, že můj život byl v podstatě život v poklusu. Vlajka vzhůru letí, k radosti svých dětí. Hned se zbraky snoví, vlak bude zas, než mládí čas opustí nás. Dnešní, jak já to vidím ze svých možností, mládež je dneska dost tak jako jiná, oproti dřívějšku, už nemá takový ty sklony k zálesáctví nebo k takovému životu, jako třeba my máme v tom oddíle Hochův od Bobří řeky, to už je menší odezva toho všeho. Já to přičítám dnešnímu způsobu života, takovému skoro konzumnímu dívání se na televize, sami prostě kramodesky, diskotéky, které by jinak byly velice dobrý, kdyby se mládež věnovala taky ještě tomu druhému. No, ale oni, to je pohodlnější si zapnout magneťák nebo televizi a nedělat přitom nic. Přitom dnešní mládež je mnohem jako vyspělejší i technicky, i tak nějak jako rozumově, než bývala mládež ještě před 30, před 40 roky. Je to, na jednu stranu je to dobře, na druhé straně je to škoda, protože chlapci i děvčata mnohem dříve vyspívají, tak nějak i tělesně, i duševně. A kdo byl dříve klukem ještě v 15 letech, tak dneska už je, to už je dospělej muž skoro, už je mu 15 let, to už má prostě jiné zkušenosti a už se zajímá jenom prostě o svět víc spíše dospělých lidí, než nějaký klukovský věk klukovský. Takový zájem končí dneska ve 13, ve 14 letech a ty další leta, když někdo v tom vydrží, tak to je zjev skutečně ojedinělej jenom už. Přichází ke mně spousta lidí, snad každý den mám 2-3 návštěvy a to nejenom školní mládeže, ale i učňů a dospělých lidí a študáků, vysokoškoláků, kteří vesměs mluví velice hezky o mých knížkách, přinášejí si knížky i z dávných let, co mají po rodičích, říkají, to mám po tatínkovi a tak. A jako to mě velice teda jako těší, nebo mám tady hromady dopisů, ze kterých dělám výňatky, těch výňatků už mám několik tisíc kusů. Z nich chci udělat takovou sbírku, s kterou si pak někde operovat. No a je fakt to, že mě velice deprimuje taková ta úřední nenávist ke mně, která vzniká právě na základě těch mylných informací, které podávají ty kritikové na úřední místa. Ať už je to někam na svaz spisovatelů nebo na ministerstvo kultury, tam přicházejí prostě informace od kritiků, ty informace si ty instituce od nich sami nechávají prostě napsat. Oni jim řeknou, co soudíte vy jako odborníci kritikové, co soudíte o Foglarové tvorbě. Oni jim napíšou, že to nestojí za nic, že už ta laťka, ty úrovně literatury je dneska mnohem výš, než jsem psal já. No. Tak bez ohledu na tu laťku je fakt ten, že mě čtenářstvo čte a že mě vděčně vzpomínají i dávné generace, i tyhle ty dnešní. Každý mě přeje jenom prostě sílu a vytrvalost, abych prostě psal dál i bez ohledu na to, jestli se dočkám či nedočkám prostě dalšího vydání. No, no tak v zahraničí mě vyšlo teda jenom překlad Hochův od Bobří řeky, to všechno do polštiny,
a tajemná zásnovka, záda hlavolamu a už příseky jsem říkal. Jo, tak 4 věci vyšly v Polsku, 2 vyšly v Maďarsku a asi 2, to byl překlad prostě do slovenštiny. Ono by mě těch knížek bylo vyšlo víc, ale já jsem tady už od dávna měl takový úhlavní nepřátelé, který se semkli do takové semečky, a tak už třeba vznikla ve svazu spisovatelů, už vznikla hnedka po roku 1947 nebo 8, vznikla taková takzvaně zahraniční komise, která si rozhodovala právo určovat, který autor smí být překládán a nabízen do ciziny a který ne. No a já byl mezi těmi, co nesměli se nabízet. To do dneska nepochopím, proč. Ještě mám v plánu 2. díl Huchu od Bobří řeky, na který mám velice atraktivní prostě takovou náplň. Ještě ku podivu mám od toho napsanou, od toho druhého dílu, jedinou věc takzvaně na čisto, to je ta závěrečná kapitola, tu jsem napsal do toho zápisníku 13 bobříků, jestli to máte, ten bobřík, tu knížečku, takový zelený obálce je to, tam je to, jmenuje se to Rikitanovo proroctví. Jak oni jsou i druhý rok tam na tom táboře a teď si tam uvažují, co s nima bude jednou, až jako vyrostou, až už nebudou kluci, a ten Rikitan jen tam jako uklidňuje, že oni zůstanou pořád mladými, včetně jeho, protože i když jednou třeba chtě nechtě prostě zestárnou, ba i umřou jednou chtě nechtě, takže ty všechny příhody jejich zůstanou v těch kronikách a v těch knížkách a v té knize Hoší od Bobří řeky, a že to bude pokračovat ten příběh pořád dál, protože pořád budou noví a noví chlapci a děvčata přicházet na svět, který budou mít ty samé zájmy, jako měli oni. No a pak si napsat ještě tu Modrou hlínu, to je takový pracovní název jenom, samozřejmě je to zase z takového klukovského prostředí. To tak nemám ještě dobře prozkoumaný, zápletku určitou mám, ale není to ještě natolik takovýho, aby to mělo už jako prostě definitivní charakter, ta knížka. No a to myslím, tím asi svoji éru prostě skončím. Slavný švýcarský lékař Albert Schweitzer kdysi poznamenal, že kdyby se lidé v dospělosti stávali tím, po čem touží ve 14 letech, byl by svět dočista jiný. Spisovatel Jaroslav Foglar zůstal dodnes podnikavým a zvídavým chlapcem jako před lety. Proto se stal umělcem, který se dokázal vžít a vcítit do srdcí a tužeb mladých lidí. Až zabloudíš ten kraj, zabloudíš kraj, a staneš tam, a staneš tam, kde býval víc tvůj ráj, vzpomeneš chvíl, těch, které zmíval tolikrát. Tak jako kdysi ozvěnou slyšíš rád. Vlajka z hůru letí, než mladí čas opustí nás. Vzpomínkové vyprávění spisovatele Jaroslava Foglara z někdejšího populárního cyklu Naší stanice a léta běží natočil před 20 roky a pořad připravil Jan Jedlička. Spolupracovali Jan Pohan a režisérka Maria Křepelková.